Volá Eva. Prosím, Džubová. Halo, halo, kdo tam? Z té strany Hit Radio a Eva Farná. Je, dobrý den, zdravím, Evičko, tady Víta Džubová, ano. Dobré ráno, prosím vás, já bych vám chtěla zlepšit náladu pro dnešní den a proto bych vám chtěla zaspívat písničku. No to je teda úplně nádhera teda. A jaká to bude? Já tady mám třeba připravenou takovou od Bon Jovi slavnou It's My Life. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. Hit Radio. Volá Eva. Krásno znám, už to tady se mnou jako mrzká. Jsem taková jakoby taneční, jakoby trošku, jo. No moc krásný, teda to bude teda nádherný den. To se mi opravdu zpříjemnila. To mám protože radost. Mě čeká plno práce. A vás ráda poslouchám, akorát mě mrzí, jak v bulvárech pořád se štvou do toho, jak kdo vypadá. Vypadáte moc hezky, moc vám to sluší jako správná ženská. Já nemám ráda ty hubeňourky, já mám ráda, co může ženská prodat. Prsa a snody, co znáte. Já vám moc děkuju. No, vy jste mi udělala hezkou náladu, teda musím říct. No, jste mi udělala jako opravdu velikánskou radost. Děkuju, mějte se nádherně. Děkuji za zavolání, nashledanou. Naschle. Volá Eva. Prosím. Dobré ráno, zde Eva Farna a volám z Hit Rádia. Kdo? Eva Farna se jmenuju, taková Eva. Já zpívám. Jo? No. A nevěříte mi, že vám volám? Já nevím. Já jsem vás asi rovnou probudila teďka, že? Jo. Tak já vám takhle po ránu zaspívám, protože my takhle se snažíme lidem zlepšit náladu. Tak doufám, že vám to vykouzí hezký den a úsměvy na tváři. Já vám zaspívám písničku, takovou mojí, jednu z nejnovějších. Jmenuje se Leporello a zpívám tam. Jsi můj všeru ukazatel, kamkoliv se podívám. Jsi můj všeru ukazatel směru, nic víc už nevnímám. Hit Radio, volá Eva. Vy mě vnímáte ještě nebo už spíte? Dobrý, poje. Hezká písnička. Prosím vás, mějte krásný den a ať už vstáváte, nebo jdete se psem, nebo si jdete mít zuby, nebo jdete spát. Mějte hezkou náladu hlavně. Děkuju. Naschle. Naschle. Volá Eva. Prosím. Dobré ráno, u telefonu Hit Radio a Eva Farná. Dobré ráno, Evičko. Dobrý den. Dobré prosím ráno. Prosím vás, já jsem vám chtěla zaspívat písničku, abyste měla lepší náladu pro dnešní den. A zpívá se tam. Because you know I'm all about that bass, no travel. I'm all about that bass, no travel. It's all about that bass, no travel. Hit Radio, volá Eva. Jak se máte dneska? No já se mám docela dobře, mohlo by to být sice trošku lepší, protože ležím tady ještě v posteli se zlomenou nohou. Ježiš, ortézou. Prosím vás, posílám vám virtuální podpis na vaši sádru a mějte se krásně a buďte brzo zdravá. Děkuji vám, Evičko, ať se vám moc daří. Děkuji, naschle.